Ahoj všichni, Pižďa je tady s další epizodou na průchod hrou Elden Ring. Vítejte zde v Roundtable. Jsme a jak jsem slíbil, promluvíme si tady s pár NPC postavami. Takže tady první tenhle týpek bude váš merchant pro incantationy. Tady když si takhle otevřeme možnosti dialogu, tak tady vidíte, má tady nějaké věci na healování, věci nějaké ochrany, nějaké kouzla na fire. Doporučuji hned za začátku hry, pokud tady z toho něco budete chtít, určitě tady jsou tyhle ty dvě jsou super, tak si je okamžitě hned kupte. Tady popovídáme s Dým, nám toho moc teďka neřekne, na konci jeho questlineu získáme armor, který má na sobě. Tady už se potkáváme s Dialosem, kterého jsme potkali v Lurnii, že? A takhle s ním jenom popovídáme, nedělejte si s ním starosti, on se přidá potom do Vulcano Manor, tam se taky určitě přidáme. Tak, teďka si zajdeme sem doleva od Dialose, tady popovídáme s touhle s tou ženštinou postavou, dostaneme gesto, what do you want? Tak přátelé, a tohle je váš vlastně základní obchodník, hlavní ve hře. Během hry najdeme taky ještě taková věc k tomuhle tomu obchodníkovi. Během hry najdeme takový míčky, takový jako tenisáky, takový jako golfový míček, to vypadá takzvaný bell bearing. Různě to vypadnou třeba z různých NPCček, třeba když zabijete merchanta, tak si ten bell bearing potom se můžete donést sem k husičkám a on ten obchod se vám otevře tady u nich a zároveň se sem nosí bell bearingy, který rozšiřujou tady u ní v obchodě crafting materiál, jako například smithing stony i somber smithing stony a potom na vylepšování kytičky, sněženky na vylepšování vlastně těch spirit ashes. Takže ona tady prodává arkruny, který my teďka jako nepotřebujeme. Tady tyhle ty dvě věci, tyhle ty dva náramky, ringy, tak ty jsou super. Tenhle ten, když použijete, tak v podstatě, když někde v nějakém jiném světě ve hře napadne invader hráče, tak jste taková jako policie, tak vás to tam přivolá tomu hráčovi na pomoc. A když máte aktivovaný tenhle ten ring, tak vlastně v momentě, kdy máte zaprášíno a napadne vás invader, tak vám přijde na pomoc vlastně policie. Tak to přivolá jako koop hráče nějakého náhodného. Jo? Pak si tady u ní můžeme koupit tady memory stony, což je pro hlavně pro čaroděje a pro pety a má tady 3 stone sword key, jinak nějaký další základní vybavení, luky, palcátek a tak dále, my z toho nic nepotřebujeme. Pak tu má tyhle sty trick mirrory, kdy vlastně můžete jako prostě, že jste třeba jako, když jste jako co-op, tak můžete vypadat jako host a naopak, prostě je s tím docela sranda, ale to si ukážeme později. Takže to jsme řekli všechno, policie, náramky a teď se vydáme teda, tady v Roundtable je kovář, já jsem chtěl ještě, já mám staženou muziku, jo, mám staženou muziku, tak si vytáhnem. Jo, já jsem to dal docela nahlas. To rychle opravíme, mám to třeba na 5, na 6 to necháme, tak. Tak, zajdeme za kovářem, ten je tady v druhé chodbě. A všimli jste si, tam u ohniště už stála ta karkulka, ta Roderika z té chaloupky, jak jsme ji tam potkali nahoře sever od Glimmeringu v Stonevillu. A jestli s ní promluvíme o ní about Roderika. Kováře, to je druhý kovář ve hře.
Teď půjdeme za Roderikou, tady k ohništi. Povídáme si s ní, ona nám řekla, že se jmenuje Roderika. Tak, řekneme jí o tom kováři, ta první odpověď. Tak, běžíme zase zpátky za kovářem. Opět about Roderika. Dáme zase to první. Opět to první. Tak, teď s ním opět přestaneme mluvit, jdeme zpátky za Roderikou. Promluvíme si s ní. Tak, a teďka, když se tady sedneme k ohništi, tak všimněte si, ona už se nám přesunula. On nám předtím, ten kovář, on vám řekne, že Roderika, že má právě schopnosti vylepšovat ty spirit samony, ty duchy, který můžeme vyvolávat, jo, spirit tuning, takže teď už se nám to tady odevřelo, takže u Roderiky si vylepšujete ty spirity, ale bohužel my na ně, na to nemáme teďka potřebný, na to jsou potřeba takový sněženky. Tak, takže to je ke spirit tuninku Roderika. Jak jsem říkal, když ona odejde z té chajdy, tak tam potom zůstane to síc, takže určitě si pro to síc zajděte, zastavíme se tam za chvilku. Tak, tady to je Fia. A s Fiou, když se pozdravíme a tím, že se s ní alespoň jednou obejmeme, tak začneme ten její quest, který, ano, let her hold you, dáme. A tím, že aspoň jednou obejmeme teďka, tak tím rozjedeme ten její quest a na konci toho je to vlastně jakoby takový další secret ending. A tím, že ona nás obejme, tak tím dostaneme health debuff, ale zároveň dostaneme tady Baldachin's Blessing, což je vlastně buff na poisy. A tohle z toho debuffu se samozřejmě zbavíte buď tím, že použijeme ten Baldachin's Blessing, který jsme dostali, a nebo tím, že umřeme, se zbavíme toho debuffu. Tak, máte tady zrcadlo, mirror, u kterého si můžete změnit vzhled té postavy, pokud jako potřebujete, ale tuším, že se nedá měnit, nemůžete měnit gender, jo? Nemůžete změnit třeba teďka na ženskou postavu, bych nemohl změnit. Tak, já si tady vyhodím ty kuriky, dáme si tam ten baldachín, protože za chvilku ho potřebuju. Takže to mi zvedne ve statistikách, když se podíváte v tom prostředním base stats, tak tam je poisy, mám 39, když to spapám, tak mi to zvedne to poisy. Tak, a v podstatě my teďka bychom tady ještě mohli si popovídat tady s mistrem Gideonem. Tak, vyčerpáme všechny možnosti a to je zatím asi tak všechno, co bychom tady mohli provádět. A nyní se přeportíme tady zpátky do Fort Hyde West, kde už máme otevřené ohniště. Tak. Budu potřebovat nějaký runy. Samozřejmě ještě. Tak, tady si to trošku vyčistíme teďka. Tady na sebe nágrujeme takhle ty vojáčky, pokud možno odtáhneme je někam sem. Tady na něj vyzkoušet to pery.
se mi nepovedlo. Pozdě. Tyhle ty větší, velký štíty mají pomalej okno na topery a tyhle střední mají střední a nejmenší mají jako nejrychlejší okno. To bylo pozdě. Bylo pozdě, musíme dřív. Teď dostal. Tak když dostane pery, tak potom mu zasadíte. Opravdu to je hodně, hodně, hodně velký damage. Tak, tady jsme chlapce vymydlili. Já bych potřeboval, aby si mě tady tenhle ten velký nevšiml. Nevím, co s tím vojáčkem tady po nás bude střílet. Tak přátelé, tady vlezeme dovnitř. Tady po nás budou házet bomby. Ze spoda i ze zhora, jo. Tady rozbijeme jim ty sudy. Vlezeme sem dovnitř, tady rychle spacifikujeme. Pozor na krysy, tady si sebereme cookbook. Skáču, a už mě zabili. Tady je to fakt nebezpečný. Nevadí. Nevadí. Já rovnou zajedu dovnitř. Tak, první smrt konečně. Tak, tady je zase takhle odlákám, jenom chvílečku, počkám, až se ten velký pohne. Protože ho nechceme tam agrovat na sebe dovnitř, že? Tak, běžíme. Tady se mu vyválíme v těch sudech. Krysy, postaráme se o krysy. Teď vylezly ty sudy, když rozbijete. Pozor, heal. Sudy, když rozbijete, tak... Wow. Tady opravdu nepříjemný. Tak oni pak nevybuchujou, jo? Sudy. No, bacha. Jo, taky seznamte se se svojí zbraní, to je dobrý. Jo, třeba když udělám úskok dozadu a pak lehkej, tak on mi takhle píchne dopředu. Jo, vyzkoušejte si, co ta zbraň dělá. Každá zbraň dělá jiný ty věci. Tady je na L2 u téhle Morningstaru takhle kopanec. No, není zrovna vhodná chvíle tady něco ukazovat, pozor. Sudy s bombami. Jo, těžkým útokem. A pozor, tady je big guy. Proroluju to kolem něj, tady nahoru, a vyvoláme si tu vlčky, jo. Tam si heal. Dal jsem mu dvakrát v charge tou Morningstarou a je dead. A vypadlo nám z něj Ash of War, Bloody Slash. Výborná early game Ash of War, speciálka na zbraně. Tak, dáme si tady žebříček, po žebříčku vylezeme nahoru.
Tak, dectus medailon, levá část, budeme potřebovat ještě pravou, potom později ve hře budeme tenhle ten medailon opravdu potřebovat. Slezeme si po žebříčku opět, vlčkové tu stále musí mě přeportit, jako správný duchové. Tak, tuším, že tady... Na. Cookbook, Bloody Slash, tady je tuším Smithing Stone. Tady nám něco vypadlo z krysiček, runa a tady ještě Blood Rose. Tyhle ty Blood Rose, jsme si tu sebrali i cookbook na to, pomocí toho můžete vyrábět tyhle ty vlastně blood s bleedingem, speciální šípy. Tak, to bychom měli a teď se můžeme odsud portnout, tady co už máme otevřeno, The Church of Marika, nebo v podstatě vlastně můžeme sem k tomuto ohništi. Mistwood Outskirts, to je blíž. Takže se tam přeportíme krásně. A jelikož tady jsme si rozjeli quest a zrovna teď jsme tady vymlátili ten fort, tak mu to tady týpkovi zajedeme sdělit. Jsme s ním mluvili někdy v minulých epizodách, v minulý epizodě. Tady za ním zajdeme. Did you manage to? Oh, well done, my fine. Knew I was around. Here's your reward, tak, as dostali jsme kudličku, Earth Steel Dagger. Ještě promluvíme s ním. A se vyčerpejte všechny možnosti. Would you like? I see bright. Enter. And who knows? What say you? Ano, řekněte jedni první. Tak, už říká to samý. Tak v podstatě, kdybychom se vrátili zpátky teďka na ten Fort Hyde West, tak jsme tam teďka vymlátili ten camp. Ten fort, tak vlastně on by tam byl a dal by nám další úkoly, aby jsme zase zabili jinýho pána a tak dále a tak dále. K tomu se dostaneme později. Nyní se portneme zpátky odsud, zpátky do Church of Elech. A protože já potřebuju taky si už začít dávat nějaký levely, tak dotáhneme tu dexteritu. Tak a potřebujeme tuším... Ano, 18, 17, tak vytáhneme to nejdřív na tu dexteritu. Tak přátelé, a teď se vydáme takhle tímhle směrem někam sem. Takhle jako směr nord. To jsem ještě chtěl říct, že třeba když dáváte backstep nebo dáváte kritický zásah, tak v tu chvíli máte vlastně jste jakoby imunní, jste jakoby nesmrtelný v tu chvíli, nebo třeba když otvíráte dveře, nebo když správně v určitý moment písknete na toho koně, tak teďka v té animaci, když se jakoby na něj naskočil, tak v tu chvíli jakoby jste vlastně nedotknutelný. A podle mě taky to funguje tak, že když dáváte kritické zásahy ze zadu, tak vlastně máte větší, jakoby vám vypadne víc run z těch enemáků, nebo když ho zabijete tím kritikálem. No tak, lampičku, rozsvítíme si. Tak, a ještě bych zapomněl, abychom si tady trošičku pomohli, tak si tady namícháme do Wondrous Fizzy, tady si dáme něco na staminu a tady si dáme, že nám to bude trošičku nám to vylepší Enhanced Charge Attack, to jsou tyhle ty
na R2. Jako těžký útok z charge. Tak, tady je taková kejva. První dungeon. Dobrý je třeba ty kuriky. Jo. Tak já se napiju ty flašky. Tak a nějak tady zkusíme na sebe nalákat ty psy. Mohl by vyskočit nahoru. Tyhle ty malý jsou v pohodě. Tyhle velký je docela problém, jo. Napiju se. Trošičku tuší, tady si sebereme kraket poty. Jo, s každou tou zbraní si vyzkoušejte takhle lehkej útok, těžký útok. Jo, pak mám z rolu lehkej, z rolu těžkej, z úskoku lehkej, z úskoku těžkej, z běhu lehkej, z běhu těžkej, jako píchne dopředu. Pak mám útok ze skoku těžkej, ze skoku lehkej. No, slušný. Tak, tady si vyzabíme další pejky. Uvidíme si to tady. Každá ta zbraň má trošku jiný, jakoby ten art bojovej. Je třeba si s tím krátka zahrát. Pak jiný, třeba teďka mám v levý ruce štít, tak když máčku, chtěl bych, každá zbraň má ty speciál ability většina. A teď, když bych chtěl použít speciál ability, že jo, mám v ruce štít a máčknu L2, tak mi to udělá to perry, že jo. Tak ale když budu držet tu Morningstar obouručně a máčknu L2, tak mi to udělá ten speciál efekt. Teď, kdybychom tam na to měli nadat ten Ash of War, tak bych tím aktivoval ten Ash of War, že. Takže zabijeme vlčka, jsem mu chtěl dát ze skoku. Tak, vylutili jsme si to, takže to je třeba si, každou zbraň je třeba si osvojit. Tak sbíráme věci, co je potřeba. Tak, uděláme teďka jednu věc, použijeme, všimněte, Baldachin's Blessing, jo. Zavolám vlky. Čekám, až se na ně naagruje panáček. A z charge, jo, dvakrát. Zase. A zandám mu kritický útok. Počkám zase, až se přeagruje na ty vlky. A zase, jo. A jede. Dostali jsme Flame Drake talisman, který je dobrý na zvyšuje obranu proti ohni. Tak, zabili jsme si tady prvního bose v dungeonu Grooveside Cave. Krásná práce. A odsud se přesuneme jenom tady kousek, použijeme zase rychleji tady k gate front, tady co jsme dostali kobylku na začátek v Limgraveu. A teď si to tady, kolik máme u sebe 1700, tak si lehce posadím, děláme si level, dáme si to takhle tady na 15, tak. Napijeme se z lahvičky, Baldachin Blessing už mi přestalo fungovat. Jo, tím, že se nám zvedne to poisí, tak je potom líp dostávají ty stegry, ty, že je to snáž breakne. Jo, vždycky počkejte, než se zvedne, šup. Dobře, on má taky, než se zvedne v té animaci, tak zkrátka je s ním problém. Tady na to, tamhle počkáme, až půjde nahoru s tou trumpetkou. Poněvadž on kdyby na ní zatroubil, tak na nás naagruje tady všechny panáčky v okolí. Tady si vememe
Jednoho tady mu dáme backstab, pěkně. Pic. Pic. Koukáme, ten už se nám vrací nahoru pomalu, tak asi ho půjdeme vyřídit. Čekujeme, velký s velkým štítem jde dolů. Takže nejlepší čas se tady k chlapíkovi vydat. Vždycky ty strumpetkou zabijíme co nejdřív. Už tady na nás běží zleva další. To dává fakt jako hodně, hodně velký damage. Tak samozřejmě tomu velkýmu se teďka ještě jako vyhneme. Pokud možno. Tak, opět použijeme stealth mod, přikrylíme se zezadu. Pic. Stejně. Tak. Flail, což je další speciální zbraň na dexteritu. Tak. Všimněte si, svítíme tady náhrobek. Tak teď si můžeme tady toho velkýho za chvilku klidně nágrovat, ale ještě bychom si to tady mohli trošku vyčistit. Ale teď je to zrovna blbé, poněvadž tam dole je jich víc, takže půjdeme ještě sem nahoru. Tady je pár vojáčků. Tady je, ale krásně si tady s nima pohrajem. Hlavně je to dobrý tady být ve dne, poněvadž v noci vám tady budou lítat netopejři. To asi jako nechceme. Viděli jste, jak jsem máchnul a nic mu to neudělalo, jo? Musíte počkat, až se jakoby zvedne. Tak. Co ten velký? Tak už ho zkusíme na sebe nágrovat. Takhle jenom, aby mě viděl. Jo, už mě viděl. Máme vlčky. A dal jsem mu z charge. A je dead. Pro jistotu si dáme heal. Tak, dokonce nám z něj spadla. Vidíte, krásná zbraň, hele. Právě, můžete si z těchto z těch vojáků, třeba i tam před tím, co jsem byl vlastně na tom fortu, tak si z nich můžete farmit ty jejich zbraně. Tady nám z nich spadlo kopí, vidíte. Nádherná zbraň. Krásná. No, co víc si přát. Takže si z nich můžete nafarmit armor, i ty zbraně, co mají u sebe, můžete si s těma zkusit zahrát. Tak, tady rychle zlikvidujeme toho psa. Nebo vlka. Vojáčky. Já, moje horda vlků. Tak, přátelé, slyšeli jste? Repelnala se nám flaška, takže si nám doplnil heal, takže si tady můžeme v klidu dát takhle pěkně healeček. A jelikož jsme si to tady krásně vyčistili, farmili jsme si trošičku, tak si tady vlezeme do sklepa a tady si sebereme opravdu velice důležitou věc. A to byla ta kudla, pomocí které tady tahle ta Whitestone Knife, pomocí které si budeme moct aplikovat
Ash of War na zbraně. Tady se potneme někam. Tam možná na nás ještě útočil, možná najednou jsem tam ještě zapomněl, ale to vůbec nevadí. Tady se portneme takhle krásně k ohništi. Já se podívám, jak jsme na tom, takže si dáme. Aha, ještě budeme potřebovat, budu potřebovat dofarmit na level. V každém případě vy se teďka v tuhle chvíli můžete rozhodnout třeba už s jakou zbraní, jestli si hodíte na tu dexteritu, nebo dofarmíme, nebo dofarmíte si, už abyste mohli Bloodhound's Fang, nebo tenhle ten Grangesword, ale ten chce 31 na Strange, což je jako docela dost. A tak dále, nebo můžete začít používat. Tady jsem chtěl u těch stafek, jsem chtěl říct, tam je hlavně teda důležitý, že vlastně vy potřebujete toho vás zajímá hlavně u těch stafek Sorcery Scaling. Teď vidíte, mám v tom prostředním sloupci Sorcery Scaling je 60 a tato stavka se nedá upgradeovat. Na to je docela, na začátek docela silnější, ale potom během hry, jak projdete, tak zjistíte, že některý, když je vylepšíte, tak jsou lepší než tahle sta. A já v tuhle tu chvíli, protože mám 18 inteligence, tak samozřejmě máme Sorcery Scaling pouze 60, což je docela málo. A všimněte si, ona má na S scalování a tady hlavně u zbraní, tedy v Elden Ringu, je to tak, že S je vlastně jako nejlepší. A pak to jde A, B, C, D, E. Jo? To znamená, když máte něco, scaluje to do Ečka, tak vám to tam jakoby moc nepřidá. Ale u většiny zbraní, pokud je vylepšujete, tak se tam zlepšuje i to skálování. Jo? Atribute scaling. Přátelé, to je zatím pro dnešek ode mě vše. A těším se na vás u dalšího dílu. A huby, ještě jsem zapomněl, ještě si můžeme ukázat bonus, než skončíme. Tak tady vlastně, jak jsme si sebrali tu kudličku, tak si už můžeme u ohniště nandávat tady ty Ash of War. Já teď tady mám u sebe nandanou tu Morningstaru, s kterou teďka budu hrát. Tam můžeme si tam nandat prdeláče. Všimněte si, že můžu dát buď standard teďka tady, nebo heavy. Jo, to znamená, teď tam mám třeba, když mám to heavy, tak tam mám, že budu mít fyzický útok 107 a plus 33, to je bonus, který mi přidává právě to skálování. Jo, vidíte dole atribute scaling, z Dčka mi to udělá na C, jo. Takže vlastně o trošku lepší, takže nějakých, jestli počítám dobře, jak budeme nějakých 139 teda, říkám to dobře, ne, 140 bychom měli, jo, no. My jsme měli attack power vlastně, a tak když dám ten standard, tak vidíte dole mám zase Dčko, jo, a do toho vlastně ta zbraň ještě má ten bloodlust, jo. Tady kdybych jí vlastně dal tenhle ten, tak zase si můžu vybrat mezi standardem, jo, kde vidím teda, teď je tam 118 plus 26 bonus, jo, a všimněte si, a teď když udělám Sacred, tak sice mi to udělá dole E, skálování, jo, to znamená tom fyzickým nahoře ten bonus se mi snížil, ale zase mi to přidalo v holy plus 84 holy a plus 5 bonus, jo, holy damage. A nebo si tady můžeme dát poison, jo, a to znamená, teď bych měl takhle 118 plus 26, když mám standard, a když bych měl takhle ten poison na tom nandanej, tak budu mít 96 plus 21, což se mi trošičku sníží, že jo, ještě mi to tady, je tu, koukám, ještě to tam skáluje do té arkány, kam my nic nedáváme, takže teď jsme zjistili, že vidíte, poison ovlivňuje arkána, a změnilo by se mi to dole, vlastně všimněte si na
Takže to dáme. Jo, tak všimněte si, teď ta zbraň má Poison Build Up 66 a Bloodlust 45. Jo, to už jsem si mohl udělat možná předtím, než jsem šel tady na ty vojáčky a to. No a takhle vlastně si můžete vlastně i na té zbrani kombinovat různě ty damage. Tak, ale to si ještě určitě ukážeme. Mějte se zatím báječně a uvidíme se příště. Čau, čau.